Ahoj, tady Jirka, vítám vás u druhého videa na tomhle kanále. Tohle video bude trošku kratší. Chci vám jenom ukázat, jak vypadá moje odchovna. To znamená, když se křepelky vylíhnou, kam je potom dávám. Udělal jsem si jednoduše takovouhle otvírací krabici. Mám tady napojený akorát teploměr, který mě ukazuje, že právě tam mají 24 stupňů. Jsou to týdenní křepelky. Můžeme se na ně podívat, už jsou to pěkný mršky a lítají. Já mám tady tři světla, jedno vyplý, druhý vyplý, třetí pořád svítí. S tím, že jedno je 40W, druhý 60 a to poslední 75W. Ještě jsem semka nepřidělal termostat, ale točidlo, který mě ukazuje tu teplotu 24 stupňů, je tady. Jo, pod tou žárovkou mají víc, pod tou žárovkou mají nějakých 40 stupňů a já podle toho, jak se hýbou, jestli ležejí, jestli mají natáhlé nohy, nebo jestli se seskupují třeba na jednom místě, tak podle toho ty světla rozsvícím nebo zasínám, což by pak měl vyřešit právě ten termostat. Tak křepelek mám vylíhnutých 12, z toho 11 je takhle krásně barevných a jedno je, teď je tam vidět, je tam bílý, nejmenší, nejmladší. A krmivo jim dávám už tady do takovéhle misky s tím, že jim dávám klasickou K1 smíchanou s vitamínama Nutrimix a to v poměru 1:10. Zatím jsem jim to nedávkoval, protože jsou malinký, takže jsem dával co hrdlo hráčí. K tomu každý ráno ještě uvaříme vajíčko, to se slepičí vajíčko, to se nakrájí, nastrouhá na malý kousky a smíchá se zhruba se lžičkou drcených slepičích skořápek, který jsem předtím uvařil. A potom na večer jim dávám hrstku od pampelišek, vlastně co jsou ty listy, tak hrstku natrhám, umeju pod vodou, nakrájím na drobno a dám jim to semka. Můžu se potom vždycky utlouct. Tady jim potom dávám vodu, ta je potřeba měnit, protože když se pořádně podíváte, oni to rádi znečišťují, takže to měním dvakrát, někdy třikrát denně. Tak jo, z tohohle videa je to pro dnešek všechno a já se ozvu v dalším videu. Budu moc rád za like, odběr a komentář a teď mi tady málem vylítla venka. Tak ahoj, ať se daří.